při vyšetřování tohoto případu. Jseš v tom, budou si myslet, že se ho oddělal a to tě může stát krk. Taxi! Bude všem pořádně horko. Tak Hradec se nevrátil na loď a Barkla našli mrtvého. Buď se o to dostanu, nebo mě může rovnou odprásknout. Mrtvým už bez dokladu. Česká krimi klasika Rukojmí v Bella Vista. V pondělí ve 20:00 na CS Filmu.